Ahoj, lidé dobří. Přečteme si pohádku Vousy na loket a člověk na píť. Jeden mladý silák jménem Martin šel do světa hledat sobě rovného. Potkal chlapíka, který kamení na prach drtil. Popadli se a Martin toho druhého porazil. Ale nakonec se pobratřili a že spolu půjdou dál. Šli a šli, až zas potkali jednoho, jenž v lese rovné stromy křivil a křivé narovnával. Pustili se do sebe a Martin přemohl i toho třetího. Třetí pak porazil druhého. Ale pobratřili se a dál šli všichni tři spolu. Po nějaké době přišli do velikého lesa, kde našli chatrč a v ní veliký hrnec a kus slaniny. Hned se domluvili, že se tu usadí. Dva, že budou chodit do lesa na lov a třetí, že bude doma vařit oběd. První den šli ti dva silnější do lesa, a ten, co kamení drtil, zůstal doma kaši vařit. Když navařil hrnec kaše, kde se vzal, tu se vzal, přišel pidi mužík, který měl vousy na loket dlouhé. Siláka přemohl, kaši snědl a zase zmizel. Silák hned postavil novou kaši, ale dřív, než se uvařila, přišli ti dva z lovu a hned se ptali, jestli už je oběd hotový. Dříví bylo syrové a oheň špatně hořel. Vymlouval se ten, co kamení drtil. Druhý den zůstal doma ten, který rovné stromy křivil a křivé narovnával. Vedlo se mu stejně. Lidi mužík ho přemohl a kaši snědl. Třetí den zůstal doma Martin. Když měl kaši uvařenou, přišel zase ten pidí mužík a chtěl oběd. Ale Martin že ne, a tak se popadli a mládenec zvítězil. Pidí mužíka odvlekl za vousy k jednomu stromu, vousy mu do kmene zaklínil a nechal ho tam. Když se pak ti druzí dva vrátili, měli kaši hotovou. Pojďte se podívat na toho, co vám kaši snědl, řekl Martin, když se najedli. Ale když tam přišli, nenašli ani pidi mužíka, ani ten strom. Stopovali ho až k jedné velké a hluboké jámě. Upletli dlouhý provaz a Martin se dal po něm spustit dolů. Až zatřesu provazem, zase mě vytáhněte, nabádal své druhy. Tou jámou se dostal dolů na druhý svět a šel za pidí mužíkem až k jedné chaloupce, před kterou seděla krásná pana. Nešel tudy malý stařík s vousy na loket dlouhými, do kmene zadělanými, zeptal se Martin. Šel do světnice, řekla ta krasavice, ale nechoď za ním, nebo s tebou bude zlé. Ale Martin vešel dovnitř a našel starce na posteli, vousy ve kmenu a kmen vedle něho. Jak ho pidí mužík spatřil, skočil z postele pod stůl a díru pod stolem mu utekl. Martin se pustil za ním. A zas tam byla chalupa a před ní seděla ještě krásnější pana než ta první. Ale stařík mu zas utekl dírou pod stolem. Martin na nic nečekal, skočil do díry a už stál na dvoře. Před chalupou tam seděla pana ze všech nejkrásnější. I ona ho varovala,
aby nechodil do světnice. Ale Martin na nic nečekal a vrhl se dovnitř. Pidi mužíkovi uřízl vousy i s kmenem a pidi mužík navěky zmizel. Potom odvedl všechny tři pany pod jámu, kterou přišel. Zatřásl provazem. Ti dva nahoře vytáhli napřed první panu, potom druhou a nakonec tu třetí, ze všech nejkrásnější. A o každou se spolu poprali. Martin znovu zatřásl provazem, ale vytáhli ho jen do polovice a pak provaz pustili. Záviděli Martinovi a chtěli, aby se zabil. Ale on se nezabil. Nemohl nahoru. A tak chodil po tomto světě, až našel na dubu veliké hnízdo a v tom hnízdě mladé ptáka noha. V tom přiletěla saň a chtěla mláďata sežrat. Martin saň zabil a mladí ho z vděčnosti schovali pod křídla, aby ho jejich otec v prvním okamžení nepohltil. Když starý noh přiletěl, povolil Martinovi, aby si za odměnu něco přál. Dones mě zpátky, chtěl bych se vrátit domů, poprosil Martin. Dobře, pomohu ti, řekl pták noh, ale vezmi sebou 9 bochníků chleba a 9 jehňat. Budeš mě cestou krmit. Martin udělal, oč ho noh žádal a vyrazili. Kdykoliv pták zasyčel, Martin vzal kus jídla a hodil ho do obrovského zobáku. Pták noh všechno snědl, ale zbýval ještě kus cesty. A tak Martin neváhal, uřízl si kus lýtka a nenasytného ptáka nakrmil. Nahoře na zemi se pták noh Martina zeptal, co to bylo za maso, co jsi mi dal naposledy. Kus mé nohy, odpověděl popravdě Martin. Pták noh ten kus zase vyplivl a k Martinově noze přilepil. Máš štěstí, že jsem tvé maso neochutnal dřív, řekl, než se rozloučili. Kdybych věděl, že je tak dobré, nikdy bych tě nahoru nevynesl. Martin brzy našel své proradné druhy a nepřejte si vědět, co jim provedl. A pak se oženil s tou třetí panou, která byla ze všech nejkrásnější. A zazvonil zvonec. Pohádky je konec.